Tady dva prototypy, zadní náhon a přední náhon. Ten přední náhon zkoušíme nově s brzdou, která se lépe mačká, s plynem, který by měl jít plynuleji. Má i lepší indikátor, doufám. Už tady máme konektory odolnější na motor, který by měl přenést dostatečný výkon na případnou brzdu tempomat, ovládání plynu. Je možný konektory spojit tak, aby nevypadávaly, zašroubovat je. Máme tady voděodolný baťůžek, kam by se mělo vít všechno. A zkoušíme i nové pouzdro na pojistku, uvidíme, jestli se osvědčí. Tak, zatím máme motor vepředu, zašroubovaný, upevněný kabel pásky na suchý zip. Uvidíme, jak se osvědčí. Nechceme to tam montovat natvrdo, aby si případně uživatel mohl kolo vyměnit. To samé, aby si mohl vyměnit i všechny ovládací prvky, případně dát i jiné rukou. Zapneme zapalování, vidíme, že máme nový indikátor hezký, máme i lepší plyn. Přední náhon, tak vyzkoušíme, jak to s tím jezdí. Konektoru je zřejmá. Prostě odepnete, máte kapsičku, kterou můžete rád nabíjet, no a kolobrndu hodíte do kofru.